Ahoj všichni, v dnešním videu se podíváme na ty největší skandály a problémy Disney Channel. My už jsme tady rozobírali Disney jako takovej, ale Disney Channel je prostě televizní kanál, na kterým já jsem vyrostla a rozhodně nás tady bude víc, protože jejich pořady jako Hannah Montana, Sladký život Zacka a Codyho, Na parket a další se staly úplně notoricky známí a právě na některý Disney pořady později u nás koupilo, myslím, Dčko a pamatuju si, že některé pořady jako třeba Hodně štěstí Charlie u nás dostali takovou druhou vlnu tímhletím. Disney Channel nastartoval několik celosvětově úspěšných kariér. Mezi nejznámější hvězdy, které vzešly právě z Disney Channel pořadů, patří asi Miley Cyrus, Demi Lovato, Zendaya, Jonas Brothers nebo právě Cole a Dylan Sprouse, který tady dneska budeme rozebírat hodně. Já už jsem samostatně zpracovávala život právě třeba Miley a Demi a ty konkrétně na své působení na Disney Channelu nespomínají zrovna příjemně. A obě se vlastně shodly na tom, že dostat se ze spárů Disneyho pro ně bylo hodně náročný. My se dneska měříme na tu odvrácenou stranu dětských hvězd a největšího dětského programu na světě, která je plná přepracování, predátorů a problémů s omamnejma látkama. Pokud se vám video bude líbit, tak já budu moc ráda za like a odběr a vrhneme se na to. Nejdřív se ale klasicky musíme podívat na to, jak vůbec Disney Channel vznikl. Za vznikem kanálu stojí Alan Wagner, který se taky stal prvním prezidentem Disney Channelu. Ve Spojených státech byla tady ta stanice spuštěná 18. dubna 1983 jako kanál právě orientovaný na děti a rodinu. Z začátku měl 16-hodinový programový plán, který začínal v 7 hodin ráno a končil v 11 hodin večer. Já už si pamatuju, že Disney Channel prostě hrál 24/7. Už v říjnu pak debutovali se svým vlastním televizním filmem, ten se jmenoval Tiger Town. Dreams can come true in Tiger Town. A v prosinci Disney Channel pravidelně sledovalo přes 600 000 lidí. A trvalo to jenom do ledna 1985, než Disney Channel dosáhl ziskovosti. V dubnu 1989 začala stanice vysílat Mickey Mouse Club, který znamenal takovej první velký průlom ve sledovanosti. Protože to bylo něco, co tady do té doby nebylo. Byla to taková Saturday Night Live pro děti. A tak se vlastně ani není čemu divit, že drtivá většina těch dětí, který tam před těma několika desítkami let účinkovali, se postupně proměnili v celosvětově známé hvězdy. Mezi nimi je třeba Christina Aguilera, Britney Spears, Ryan Gosling nebo Justin Timberlake. Takovej druhý boom potom nastal na začátku tohohle tisíciletí, když vyšel High School Musical. A pak Hannah Montana, a pak Kouzelníci z Waverly, a pak už to prostě jelo. V roce 2009 byl Disney Channel spuštěný i u nás, společně ještě se Slovenskem, Maďarskem, Rumunskem a Bulharskem. V době své největší slávy bylo po světě 46 Disney Channel kanálů ve 33 jazycích. Co si ale budem, tak doby své největší slávy má Disney Channel už nejspíš za sebou, částečně za to můžou sociální sítě, částečně streamovací platformy. Některý Disney Channel kanály totiž přímo nahradilo třeba Disney+. A tak už od roku 2016 bylo zrušených několik stanic v Evropě a taky teda většina asijsko-pacifického regionu. Pořád je ale Disney Channel dost populární, spousta lidí, třeba i v mém věku, samozřejmě i mladších, na něm vyrostla. Ale musíme se právě proto podívat dneska na tu odvrácenou stranu a to, že pokud se stanete dětskou hvězdou, nemusí být zrovna jenom hezký a nebývá to vždycky jenom hezký. Jeden z nejznámějších Disney Channel seriálů je rozhodně Sladký život Zacka a Codyho. A taky to byl rozhodně jeden z nejdéle trvajících, protože tady ten seriál byl tak populární, že vyústil i ve spin-off sérii s názvem Sladký život na moři. A tak Cole a Dylan Sprouse na Disney Channelu působili celých 6 let. Hráli tam dvojčata, který sice vypadají úplně stejně, ale jejich osobnosti jsou dost rozdílný. Bydlejí v hotelu, ve kterém jejich rozvedená mamka vystupuje jako zpěvačka a ve Sladkém životu na moři
moři se potom přesunou na takovou tu velkou výletní loď, na který studujou. A musím říct, že já jako dítě jsem tady ten život extrémně chtěla a fakt jsem jim záviděla. Jenže na tady tom pořadu se podílel třeba i Brian Peck. Což rozhodně není člověk, kterýho byste chtěli v blízkosti svého dítěte, a teďka se pojďme podívat na to proč. Brian hrál třeba v X-Menech, ale v roce 2014 se objevil v dokumentu s názvem Open Secret, který je o pedofilech v Hollywoodu. Tady ten dokument vypráví příběh pěti obětí, který tvrdí, že jako děti byly obtěžovaný, když se snažili prosadit právě ve filmovém průmyslu. A právě v tady tom filmu je jako jeden z predátorů i Brian Peck. Před tady tím dokumentem pracoval Brian třeba i na Nickelodeonu v The Amanda Show, kde hrál charakter Pickle Boy. A jakože, podívejte se na to prostě sami. Like what? Pickle Boy likes to hurt and tease Pickles. What? Pickle Boy, the best Pickle Boy in the world. Yep. Now you know, Pickle Boy. Chápu, že jako dítě mi to přišlo asi vtipný, ale když se na to dívám jako dospělý člověk a vím, za co bude později Brian odsouzený, tak je to jenom odporný. V roce 2004 byl Brian odsouzený za oplzlý činy proti dítěti a k orální k***aci osoby mladší 16 let. Ta oběť si přála zůstat pro média v anonymitě, takže ho všude najdete jenom jako John Doe, což je prostě univerzální mužský jméno, který se v Americe používá pro osoby, které jsou oběti jakýchkoliv činů, a buď se prostě neví jejich totožnost, nebo si právě ten člověk přeje zůstat v anonymitě. Pro ženy to je potom Jane Doe. Brian tady tomu klukovi dával soukromý hodiny herectví u něj doma a tam taky k tady těm zločinům došlo. Ten kluk se s tím nakonec svěřil svým rodičům a ty Brian nahlásili na policii a Brian byl teda zatčený. Podle soudních dokumentů byl původně obžalovaný z 11 bodů a nakonec se teda přiznal ke dvěma a soud ho taky z tady těch dvou bodů shledal vinným a byl odsouzený na 16 měsíců vězení, což je upřímně za mě strašně málo. Každopádně ani tady to odsouzení mu ale nějak jako nepošpinilo jeho kariéru v Hollywoodu, a i když měl třeba zakázaný přímý kontakt s nezletilejma, tak na pořadech, kde vystupují děti, mohl prostě pracovat dál. A tak mezi lety 2006 a 2007 pracoval právě třeba i na Sladkém životě na moři. Mimo to, že pracoval teda na scénáři, tak svůj hlas propůjčil i takovému tomu zrcadlu, který měla London. Come on, step into me. Okay, yeah. Co mi přijde naprosto zvrácený je, že po propuštění z vězení hrál třeba i roli učitele sexuální výchovy na střední škole v hororu, který se jmenuje Queer Time z roku 2009. Já když jsem to viděla, tak jsem byla úplně jenom, že ne. Protože to je takový ten pocit, že si říkáte, že tohle nemůže být pravda. A je. Protože očividně nikomu nevadilo, že někdo takovejhle bude prostě hrát takovouhle roli. Jakože nikomu to nepřišlo ani trošičku. Bohužel tady to není jediný případ takovýhleho člověka, který měl s Disney Channelem, případně přímo s Dylanem a Colem Sprouseovým má něco společného. Jejich manažer Josh Berkman, který zároveň působil i jako producent jejich dvou posledních filmů, se v únoru 2008 přiznal k obtěžování dětí a podávání alkoholu nezletilým. Nejednalo se teda přímo o ně dva, ale o jinýho kluka, v tu dobu mu bylo 16. Josh si potom najal právní a ten řekl, že teda Josh se přiznal a uznal, že to od něj nebylo dobrý, a proti obviněním se teda nebránil, což Ježíš Maria, teď je prostě všechno vyřešený, Josh si uvědomil, že vlastně udělal blbost, takže je to v pohodě. S ním potom teda probíhal soud, 2. dubna 2008 padl verdikt, ale Josh se teda od té doby hodně stáhnul z Hollywoodu a mně se upřímně vůbec nepodařilo najít, kolik teda nakonec dostal nebo nedostal. Já bych chtěla říct let, ale je klidně možný, že i měsíců, když jsem viděla to, co se jako dělo právě třeba s Brianem. A třetí predátor spojený s Disneym, protože asi, že do třetice všeho dobrýho a
zlýho, hlavně teda toho zlýho, je Viktor Salva. Ten sice nepracoval přímo na Sladkém životě, ale i tak jsem ho tady chtěla rozebrat, protože režíroval třeba Disney film Powder. What's your name? Powder. A buď si teda Disney neprověřuje svoje zaměstnance, což je samo o sobě tristní, nebo jim to je jedno, což je ještě horší. Protože v roce 1988 byl Viktor odsouzený ke 3 letům vězení ve státní věznici za styk s 12letým klukem. Jakože přímo za ten akt. Tady ten kluk teda hrál ve 2 Viktorových filmech a dokonce teda jeden z těch styků Viktor i natočil a měl to doma na kazetě. Celá tady ta kauza vyšla na povrch před jedním z promítání toho filmu Powder ve Westwoodu. Tam se totiž objevil ten kluk, ten se jmenuje Nathan Winters, který mu v tu dobu už bylo 20 let a on tam teda začal protestovat. Rozdával letáky, který vyzýval lidi, aby ten film bojkotovali s tím, že teda tam vysvětloval, co se prostě stalo, kdo je on, kdo je Viktor, a říkal tam v těch letácích, že teda on a jeho rodina budou v těch protestech dál pokračovat, protože teda ten film měl na konci toho týdne debutovat i na obrazovkách. Tady to samozřejmě vyvinulo veliký tlak na filmaře, který tvrdili, že o Viktorově záznamu se dozvěděli až v polovině přípravy filmu a prostě už jako tam bylo moc práce na tom odvedený, aby měnili nějak to obsazení, a na place s ním nebyly žádný děti, takže přece to není až takový problém. Když ho obviněním konfrontovali, tak se k němu prej bez zapírání přiznal a ty producenti řekli, že Viktor přece už dostal trest, který si odpykal a měl by mu mít povolený pokračovat v jeho práci. Nathanova matka řekla, že začala mít podezření, že něco není v pořádku, když jí Viktor začal zakazovat bejt na place se svým synem, protože se prej její syn nemohl soustředit, když tam právě jeho matka byla. Ona s tím konfrontovala svého syna, protože jí to prostě přišlo zvláštní, protože nikdy předtím se nic takového nedělo. A on jí řekl, že má tajemství, který nesmí nikomu říct, jenže teda ona to z něj nakonec dostala a dozvěděla se, co se teda stalo. Kontaktovala policii, která ve Viktorově domě našla časopisy a videokazety s dětskou pornografií, a mezi nima bylo právě i to domácí video s Nathanem. Hnus. Nechutnej hnus. Disney prostě se dostane k takovým, co jako řekne si, to už je v pohodě, to už je dávno. Jakože... fuj. Poslední epizoda Sladkého života na moři se odvysílala 6. května 2011. I když to tak teda vůbec být nemuselo, totiž před 18 nama přišli Cole s Dylanem za filmařema, že chtějí teda jít na vysokou školu, a tak natočili poslední sérii a pak se prostě se seriálem končí. Chtěli se na té sérii ale podílet víc, protože oni nechtěli, aby zbytek obsazení toho seriálu přišel o práci jenom kvůli jejich rozhodnutí, protože prostě je měli rádi, brali jako rodinu a chtěli prostě, aby dál měli práci. A tak přišli za tvůrcema s tím, že by chtěli být zároveň i výkonní producenti té poslední série, a dali návrh toho, jak by právě tady ta série mohla vypadat. So my brother and I actually quit off of Disney Channel. One, because it had been 6 years. And we thought that the glory days of the show were definitely when we were in the younger series. We stopped it then, but also for another reason, my brother and I wanted to become producers for the show. So we were trying to get the writing credits for one more season before we went to college. Podle nich by se dvojčata přestěhovali zpátky do hotelu a připravovali by se na tu vysokou školu. Tam by se spřátelili s malým klukem, který se tam taky nastěhoval se svým taťkou, který prostě byl svobodný táta. A toho kluka by si tak jako vzali na starost a vychovali ho jako takového svého zástupce nebo nástupce. After that, Cody would go to college. Zach, who would not get into college, would go to work in business, and a used car dealership, I believe, is what we were thinking, to show that kids can be successful no matter what they choose. They could either be, you know, successful going to college and getting an education, or they could be successful starting a fiscal life. A producenti jim na to řekli ne. Dylan řekl, že se jim prostě úplně vysmáli do obličeje. Like a week or two later, they came back to us and they're like, all right, well, you know, we said no to your idea, let us pitch you our idea that we came up with. And for the next season, you guys leave the boat. Zach goes to work in Miami with Cole. They both go, like Zach and Cody go to Miami, right? They go to this hotel, okay? And Selena Gomez is there. This is the best part. And Selena Gomez is there, and there's this kid who has a single dad, right? And you guys raise him up like he's this prodigy of yours, and you can set up the show.
you guys don't get producer credits, but then Zach would go to work in a used car dealership and Cody would go to college. But all of this happens in the rapid-paced city of Miami. Dylan řekl, že tentokrát to byli oni, kdo se jim vysmáli a prostě odešli a řekli, že to taky bylo teda poslední setkání, který s Disneym měli. And Cole and I turned to each other and we basically laughed in their face and walked out. And that was the last meeting we had with Disney. I tak ale zpětně říkají, že prostě se nerozešli v špatném, že tam není žádná zlá krev a že jsou tady tu zkušenost vlastně rádi. Taky tady ten rozhovor, který teda Dylan dal, kde právě zveřejnil všechno, co se dělo a proč vlastně už nepokračovali ve sladkém životě a proč skončil u Disneyho, byl smazaný 2 dny potom, co vyšel a do teďka se neví, jestli ho nechal smazat Disney, protože tam třeba Dylan řekl něco, co měl ve smlouvě, že nesmí říct, nebo sám Dylan to chtěl smazat, protože si řekl, že třeba nechce, aby veřejnost tady to věděla. Do teďka se to neví, každopádně originální verze zmizela, i když prostě nějaký reuploady se dají najít do teďka. Jonas Brothers se díky Disney stali hvězdama. To se nedá nějak popřít. Ale hlavně Joe Jonas na té společnosti nenechal nic suchou a napsal Disney i otevřený dopis, ve kterém píše, že kroky Disney Channel, kterýma museli ke slavě projít, nebyly vždycky úplně příjemný. Jejich sitcom Jonas měl 2 série a vysílal se mezi lety 2009 a 2010 a oni tam působili už jako prostě slavná kapela. Bylo to něco podobného jako Hannah Montana. Joe řekl, že to ale skončilo jako nějaká divná groteska, který by se smálo už jenom 10letý dítě. Joe taky řekl, že se musel každý den holit, protože hrál 16letýho a přitom už mu prostě v té době bylo 20. A taky musel nosit delší vlasy, protože to bylo přitažlivější. Takže když show skončila, tak prostě se ostříhal a nechal si narůst tolik vousů, kolik jenom chtěl, protože prostě konečně mohl. Pro Disneyho bylo extrémně důležitý, aby si jejich hvězdičky udržely nějaký dobrý mediální obraz. To už jsem tady řešila právě několikrát třeba v souvislosti s Miley nebo Demi. Jonas Brothers byli tak pod neustálým tlakem, aby ten obraz udrželi. Museli dokonce projít takovým tréninkem, aby uměli jako správně odpovídat na nepříjemné otázky. Joe řekl, že když totiž někdo položil nějakou takovouhle otázku, tak oni měli říct něco ve smyslu třeba, že o můj bože, tohle mě hrozně připomíná mýho psa, mám skvělou historku o svým psovi a prostě to úplně nějak jako zamluvit. Ale zamluvit to tak, že vlastně dělali hloupý, protože to prostě byl podle Disneyho nejlepší způsob, jak se z něčeho takového dostat. Taky měli rozdělený, jak na otázky odpovídali. Nick odpovídal na vážné otázky, Kevin na ty lehkomyslný a Joe odpovídal na všechno ohledně hudby, protože prostě jim to takhle šlo podle Disneyho nejlíp. Disney taky po svých hvězdičkách chtěl, aby se zapojili do takzvaného paktu True Love Waits. Šlo o to, že nosili takzvaný promise rings, který měli znamenat, že teda s pohlavním stykem čekají až do svatby. Jakože takhle, když se někdo chce čekat, tak je to každýho věc. Na druhou stranu nutit k tomu takhle jako děti, Joe řekl, že on ten prsten začal nosit, když mu bylo reálně 10 nebo 11. V 10 nebo 11 letech ani nepřemýšlíte nad takovýhlema věcma. The purity rings were a bad idea. One, two, agree or disagree. You all agree? Wow. You should know what you're signing up for before you sign up for that. A přijde mi vlastně divný, jak strašně moc se je snažili udržet v očích veřejnosti hodný a bezproblémový. Když třeba z videa o Demi Lovato víme, že na ně byl teda kladený veliký tlak, aby tady ty prsteny nosili. A zatímco je nosili, tak některý jako Demi třeba zneužívali různé látky nebo dělali jiné věci, které by rozhodně byly horší příklad, než to, že už třeba měli pohlavní styk. Nehledě na to, že ty prsteny vzbuzovaly obrovskou pozornost při rozhovorech. Joe řekl, že si pamatuje na jednoho chlapa, jehož celý rozhovor se soustředil jenom na ty prsteny a i když několikrát řekli, že o tom prostě nechtějí mluvit, že je to soukromý, tak on na tom trval a řekl jim, že si může psát, co chce, což je celkem děsivý, jim to přišlo děsivý. Jakože představte si tu situaci, že vy řeknete, že o něčem nechcete mluvit a Fred řekl, že mu to je vlastně jedno, že si stejně může napsat, o čem chce. Studio kontrolovalo i jejich hudbu a pokaždý, pokud byl text jenom malinko se
oni, tak jim nahrávací společnost řekla, že ho musí předělat. A oni se tak cítili, že vlastně nemůžou být kreativní, protože vždycky, když se snaží do toho vníst jako něco svýho a něco navíc, tak jim to je prostě zakázaný a chtějí se po nich jenom takový ty tupý popovky. Když ale vybouchlo tady to drama mezi Joem a Disneym, tak se překvapivě, nebo aspoň teda pro mě překvapivě, Dylan Sprouse postavil na stranu Disney proti Joeovi a jeho kritice. V prosinci 2013 zveřejnil na Tumblr příspěvek, ve kterém psal, že kdyby Jonas Brothers chtěli, tak mohli říct ne, že oni to udělali několikrát a nic se jim nestalo. A vlastně to, že Jonas Brothers se báli, byl ve finále jejich problém. Což mě přijde takový celkem pokrytecký. Je tady spousta lidí, kteří tvrdí, že Disney nebylo úplně dobrý místo, vlastně i oni tvrdí, že se s Disney pohádali kvůli něčemu. A podle všeho se fakt nerozešli úplně v dobrým. A ne každý má takový koule na to říct prostě ne, zvlášť když jste náctiletý, zvlášť když ještě jako vyrůstáte a je kolem vás spousta dospělých lidí, kteří na vás tlačí, že byste něco měli udělat. To, že oni se jim dokázali postavit, je rozhodně jenom dobře pro ně. Ale prostě ne každý na to je v těch 16 letech třeba nebo i 18 letech emočně vybavený, nebo ne každý to dokáže a házet vinu vlastně jako na dítě mi přijde trošku sick, zvlášť když oni vlastně byli v té samé situaci. Selena Gomez začala svoji Disney éru v 10 letech v pořadu Barney and Friends, pak se objevila třeba v Hani Montaně a v roce 2007 získala roli Alex Russo v Kouzelnicích z Waverly a pak hrála tedy i v několika Disney filmech. V Kouzelnicích ale hrála 5 let, což je fakt dlouhá doba, zvlášť, že jste prostě teenager a vyvíjíte se, na začátku jste prostě úplně někdo jiný, než jste na konci a Disney po ní chtělo, aby zase byla takovou tou hodnou Disney hvězdičkou a musela třeba hodně omezovat svůj slovník. U Disneyho se neříkalo shit a podobný nadávky. Musela kontrolovat, co říká, protože se bála, že už ji prostě nenajmou někde jinde, protože jí to pořád bylo opakovaný. A když začal její první vážnější vztah, tak se jí ta společnost snažila co nejvíc udržet a tlačit do té image hodný holky. V rozhovoru pro US Weekly v roce 2021 Selena přirovnala svoji smlouvu s Disney k podepsání svého života. Protože prostě tu smlouvu podepsala fakt malá a takhle malý si neuvědomujete, jaký větší důsledky, než to, že jste prostě na place, má ta sláva. Protože v tu dobu jste ještě fakt dítě a jste naivní a tu slávu jako takovou si představujete úplně jinak a nedokážete si představit ten pres, který s tím jako souvisí. Selena taky se svěřila s tím, že vyrůstání v září reflektorů a bleskání fotoaparátu u ní rozpoutaly celkem velký problém s přijetím vlastního těla a vlastně tak sama sebe a nepomohlo tomu ani to, že kamkoliv šla, tak jí fotili paparazzi. Řekla, že když jí bylo nějakých 15 nebo 16, tak prostě byla někde na pláži, měla plavky a fotografové jí tam fotili. A ona si přišla tak nějak zneuctěná a nelíbilo se jí to, protože prostě ona byla vlastně ještě dítě a oni byli dospělí chlapi, kteří si mohli přetrhnout, aby získali tu nejlepší fotku. A řekla, že když točila poslední sérii Kouzelníků z Waverly, tak měla pocit, že už jí to tak nějak přerostlo a že vlastně lidi zajímá více její tělo a už to není vůbec o tom, jak hraje. A Selena rozhodně není jediná dětská hvězda, která mluví o nějakém traumatu, který z její raný Disney kariéry má. Selena řekla, že se rozhodně nestydí za svoji Disney minulost a za to, kým v tu dobu byla. Ale řekla, že v tu dobu se snažila být spíš tím, kým chtěl Disney, aby byla. Místo toho, aby se snažila být tím, kým si ona přála být. A když opustila celou tu Disney bublinu, tak se mohla konečně dostat k vyspělejším rolím a teďka je prej rozhodně šťastnější. Jedna z mých nejoblíbenějších show na Disney Channelu bylo různě Shake It Up, protože tam prostě tancovalo. I když teda jeho pozadí je hodně fuj, už když se castovaly role, tak Zendaya promluvila o tom, že ten tlak na její taneční výkony byl mnohem větší, než třeba na výkony její taneční spoluherečky Belle Thorne. Mimo to, že teda Bella před Shake It Up nikdy netancovala a Zendaya už nějaký zkušenosti měla z reklamy a tancovala třeba hip-hop a tanec hula, tak po ní se prý
přímo jako vyžadovali nějaký předchozí taneční zkušenosti. Jenže třeba právě Bella, která v seriálu hraje CC, což je reálně prostě jedna z dvou hlavních postav, nebo i představitel Guntra před natáčením nikdy netančili a všechno to dohnali až při tréninzích na ten seriál. Jak Zendaya, tak Bella se taky rozpovídali o tom, jak je při natáčení první série filmaři proti sobě pořád stavili a vlastně tak nějak jako proti sobě poštvávali a snažili se proti sobě nějak popudit. Bella řekla, že jednou proti sobě dokonce museli i soutěžit tanci a prostě to bylo akorát pro obě nepříjemný. Navzdory tomu, jaká konkurenční atmosféra mezi nima panovala, tak se nakonec přátelili a doteďka spolu teda vycházejí fakt dobře. Bella řekla, že někdy při natáčení druhé série se spolu prostě upřímně promluvili, trošku si pobrečeli a od té doby na sebe nedají dopustit. A i když spolu po Shake It Up už nepracovali, tak pořád se prostě navštěvujou. I Bella si ale v seriálu zažila nemoc dobrý časy, protože když jí bylo 14, tak na internet unikla její fotka v plavkách. Takhle, byla to úplně normální fotka z pláže, kde ji prostě vyfotil někdo z fanoušků a ta fotka se dostala ven a ve finále to vůbec nebyla její chyba. Ale Disney s tím mělo velký problém, protože prostě jejich hvězdičky asi na pláž nechodí v plavkách, protože Bella reálně po tady to musela slíbit, že příště na pláž půjde v klučičích šortkách a volným tričku. Což vám možná zní naprosto absurdně, mě taky, ale oni ji fakt skoro vyhodili kvůli tady tomu. The stylist that I was hanging out with put this chain on me. That's like a body chain. I don't know. I don't care. There was a fan. They got a photo of me on the beach. I almost got fired. It was all over the media. It was literally viral in that time. And it was, how dare this little girl do this? This is so disgusting. Její mamka musela na kobereček a tam jí bylo řečený, že jediný důvod, proč ji teďka nevyhodí, je, že je moc populární a pro jejich společnost by to byla prostě ztráta. Finanční, pokud by to nikomu nedošlo. Ale dost výrazně taky upozornili na to, že pokud se to bude ještě jedno opakovat, tak prostě půjde. O tady té zkušenosti se Bella rozpovídala v podcastu u Emily Ratajkowski, kde řešili, jak vlastně absurdní tady to celý je. Když třeba šli na červený koberec, tak se po nich jako vyžadovalo, aby vypadaly hezky, aby vypadaly sexy. A teď najednou byla moc sexy, když byla v plavkách na pláži. Jakože je to fakt na hlavu. But then also they want you to look hot on a red carpet. Yes! That doesn't make any sense, guys! Literally! Čím víc zapředávám do takových jako temných zákulisí různých dětských show, už jsme tady měli třeba celý video o Nickelodeonu, tak tím víc znechucená z toho jsem. Tady to bude ode mě všechno, moc doufám, že se vám video líbilo, napište mi určitě váš názor dolů do komentářů a mějte se krásně. Ahoj!